Takže ahoj, já tě vítám u dalšího videa. V dnešním videu se budeme bavit o tom, jak to udělat s andulkou, když odjíždíme třeba na víkend pryč. Bavili jsme se, co dělat s andulkou, když jedeme na dovolenou. Tím je myšleno třeba 2-3 až 7 dní, nebo kolik dní, prostě od 3 dnů vejš. Ale dneska se budeme bavit do těch 3 dnů. Záleží na tom, jak je vaše andulka zvyklá, kde je. Pokud je andulka zvyklá třeba být v kleci a čeká, až vy ji vypustíte, je to super takhle mít naučený, protože když takhle odjedete na nějaký víkend nebo na nějakých pár dní, 1, 2, 3 dny, tak tu andulku můžete nechat v kleci, nemusíte se stresovat. Jinak, pokud není zvyklá, je od rána do večera, večer se zalejzá, tak bohužel budete muset je nechat puštěný, ale jenom v tom případě, že jim v okolí místnosti nebo v okolí domova, kde mají tu klec, nehrozí žádný nebezpečí. Takže určitě za mě je lepší andulky mít zavřený v době naší nepřítomnosti, už jenom z toho důvodu, že se může stát nějaký úraz, můžou se někam namotat, nemusíte to uhlídat, když jste doma, ohlídáte to. Takže když pojedete někam na víkend, 1-2 dny, dejte andulce dostatek jídla, dostatek vody, klidně dejte na ty 2 dny, dvojnásobek toho, co dáváte, můžete jí tam dát klásky, prosa, můžete jí tam dát ovocní tyčinky. Ona se v době vaší nepřítomnosti zabaví, bude povídat. Můžeme jí tam natrhat různé větvičky vrby, větvičky břízy, třešně. Prostě jí to tam dát, nějaký tu klec zpříjemnit víc než obvykle, protože ona bude v té kleci zavřená, bude trávit teď čas v ní, takže určitě jí tam dát nějaký větvičky na okus, klásek prosa, aby věděla prostě, že je o ní postaráno, vy byste věděli, že je o ní postaráno. A ta andulka prostě v té kleci vydrží. Pokud byste jeli více jak na 3 dny, tak už je pak lepší teda sehnat to hlídání, kdy je pustěj. Pokud jsou teda zvyklí samozřejmě, pokud zvyklí nejsou, tak je to něco jiného, stačí, aby je někdo nakrmil. Ale pokud jsou zvyklí na pouštění, je fajn pak si sehnat někoho, aby docházel k vám, pouštěl je, zavíral je, pohlídal je, krmil je. Ale o tom jsme se bavili ve videu, jak to dělat s andulkou, když jdeme na dovolenou. Takže tam najdeš všechno, odkaz ti dám do popisku a tohle bude asi k dnešnímu videu všechno. Zopakujem si to, když jedeme na pár dní, 1 až 3 dny zhruba, no, lepší jsou ty 2 dny, protože po těch 3 dnech už by mohla být voda špatná. Pokud jedeme fakt na víkend, v pátek vyrážíme, v neděli se vracíme, tak v pátek andulkám dáme dvojnásob krmiva, dostatek vody, dáme jí klásky prosa, ovocní tyčinky a větvičky na okus, aby se tam zabavila. Samozřejmě bude tam mít příklad si to, co, na co je zvyklá, plus dostane nějaký ty věci navíc. Zeleninu ani ovoce bych nedával, protože je nestihnete uklidit a oni, co by nesežrali, tak by uhnilo a mohli by po pozření mít zdravotní komplikace. Takže ty 2 dny, když budete pryč, nic nedávat navíc, mimo větviček na okus. A ty andulky to zvládnou hravě. Tak jo, tak mi napiš do komentářů, jak to děláš ty, když někam odjíždíš. A my se uvidíme zase příště. Tak se měj hezky a ahoj.